Takže prosím, hlavní části saxofonu jsou toto tělo, tady ta hubička s prštěm a tento strojek. Tímto strojkem, prosím vás, sem připevňuju dřevěný plátek. Ten dřevěný plátek je z čeho, víte to? Ze dřeva. A z jakého dřeva? Je z bambusu. To je bambusový plátek, ano. A tím v podstatě, jak já ho připnu, ten plátek, tím strojkem ho upevňuji. Pevně ho upevňuji. A tím, jak nám ten plátek vibruje, tak vyluzuje tón. Takže zkusím, protože ten plátek musí být také navlčený. Takže jako lízátko, vidíte, že jo, já mám z toho lízátka. Tak nejdou mi tam nějaké klapky, protože od minula nebyl dobře vyčištěn a ta voda tam některé ty klapky slepila. Jak se vám líbí ten zvuk? Co to říkáte? Jste zaražení? Je to dost hlasité, že jo? Je to dost hlasité tady ve třídě.